nikoli na fotbale, ale na finále plaveckého mistrovství České republiky je připraven závod na 50 metrů znak. A do finále mladších dorostenek postoupili na dráze 1 Monika Langerová, Zlínský plavecký klub. Na dvojce Adela Vavřinová, SC Pardubice. Dráha číslo 3 Tereza Duchoslavová, Jihlavský plavecký klub. Na čtyřce Tereza Coufalová, tělovýchovná jednota Znojmo. Na pětce Eva Huclová, Slávia Plzeň. Dráha 6 Anna Daňková, Jihlavský plavecký klub. Na sedmičce Adela Macková, chemička Ústí nad Labem, a na osmičce Kristýna Jindrová, Motorlet Praha. Český rekord na 50 metrů znak drží Simona Baumrtová 26-26. Rekord dorostu Tereza Grusová 28-07. Mladších dorostenek postoupili z dopoledních rozplaveb hned 3 dívky do finále kategorie Open. Tohle je tedy souboj o 4. místo v případě, že nedojde k Open finále, kdy kvalifikaci mladších dorostenek nejrychleji z těchto dívek dopoledne. Tereza Coufalová z Nojemská za 30-23 plave logicky na dráze číslo 4, ale vypadá to, že pro vítězství v tomhle finále si plave na třetí dráze Tereza Duchoslavová z Jihlavského plaveckého klubu v čase pod 30 vteřin. Velmi výrazné zlepšení dopoledního času 29.88. Tereza Duchoslavová, druhá Eva Huclová 30.12 a až třetí dopoledne z těchto dívek nejrychlejší Tereza Coufalová čas 30.24. Ve finále starších dorostenek uvidíme na dráze 1 Dominiku Dolníčkovou, Kometa Brno. Dráha 2 Žaneta Čadová, Slávia Plzeň. Dráha 3 Tereza Kanalošová, KPS Ostrava. Na 4 Gabriela Chudárková, Zlínský plavecký klub. Dráha 5 Aneta Kosobudová, Slávia Plzeň. Na 6 Anna Šátková, SC Pardubice. Dráha 7 Marie Kučerová, MPK Ústí. Na osmičce Šarlota Váňová, Zlín. Také tohle finále znakového sprintu v kategorii starších dorostenek je pouze soubojem o 4. místo, protože 3 starší dorostenky poplavou za několik málo okamžiků ve finále kategorie Open. Plaveme tedy o 4. místo ve vnitřních drahách Gabriela Chudárková a Aneta Kosobudová.
Velmi vyrovnané startovní pole. Tak kdo? Chudárková anebo Kosobudová? Gabriela Chudárková ze Zlína 30-12, Aneta Kosobudová 30-32. Velmi dobrý čas pro Marii Kučerovou, MPK Ústí nad Labem 30,60. To byla trojice nejrychlejších dívek v kategorii staršího dorostu. Jak už jsem říkal a předeslal, hráli jsme tady pouze o čtvrté a nižší pořadí. Tak a přátelé, pokud se budeme bavit o medailích, bojovat o něj jde na dráhu 1 Kateřina Burjanová, SC Pardubice, mladší dorostenka. Na dráze číslo 2 Markéta Strapková, Zlín. Na dráhu číslo 3 míří plavkyně Bižuterie Jablonec, Tereza Grusová. Dráha číslo 4, dopoledne nejrychlejší, Barbora Janíčková, plavecký klub Krokodýl Brno. Na pětku Lucie Svěcená, SK Jazmení Žatec. Dráha číslo 6, Michaela Trnková, Motorlet Praha. Na sedmičku Petra Gebauerová, KPS Ostrava. A na dráhu 8 přichází plavkyně Lokomotivy Trutnov, Aneta Pechancová. Hned 6 dívek tohoto finále jsou dorostenky. Kateřina Burjanová, Barbora Janíčková a Míša Trnková mladší. Tereza Grusová, Lucie Svěcená, Petra Gebauerová starší, Markéta Strapková, Aneta Pechancová nejzkušenější. Tereza Grusová plavala v Izraeli 28.39, Barbora Janíčková zaplavala tamtéž čas 28.47, ale já říkám dobrý pozor na Lucku Svěcenou, která v Izraeli znakovou 50 neplavala, ale na mistrovství republiky vždycky tyhle ty sprinterské distance dokáže zaplavat výborně, což potvrdila včera, kdy plavala dobře i Kraulovou 50. A i tady v tomhle závodě Lucka Svěcená hodně vepředu, na dráze číslo 5 to bude stačit na stříbrnou medaili. Vítězkou se stala za 28.31 Barbora Janíčková, plavecký klub Krokodýl Brno. Oproti svému času z Izraele strazila dolů 16. Třetí místo, tedy Tereza Grusová, 28.53. Mezi mladšími dorostenkami vyhrála logicky Bára Janíčková, stříbrná medaile mladších dorostenek Michaela Trnková, bronz Kateřina Burjanová, mezi staršími dorostenkami titul Lucka Svěcená, stříbro Tereza Grusová a bronz bere Petra Gebauerová.